tomhle filmu hraju postavu, která se jmenuje Štětka. Má nějaké skutečné jméno, ale myslím si, že něco opravdu vystihuje tu figuru, tak je ten název. Nebenděhel! Štětko. Když jsme poprvé přijeli do Cvikova, tak jsem si myslel, že to je postavené pro ten film, to město. Když jsem jako vůbec nevěřil tomu, že by tam někdo jako žil. A pak mě teda kluci přesvědčili, že tam fakt žijou lidi. Je to vlastně úplně moje první road movie. A poprvé jsem se asi dotkl toho, jak je někdy náročné takhle přejíždět jako po Evropě. Těch scén, které jsou pro mě jako nezapomenutelné, asi hodně. Ale taková nejvýraznější, kterou už nikdy nevymažu. Nesekej mi prsty do pusy, proboha! Na to jsem se moc těšil. Mělo to takový jako až možná opačný efekt na mě, že jsem z toho měl takový až trauma. Jako. Help! Teď já jsem skončil, tak mě budou všichni tleskat asi. Ne, tak ne. I ta reakce, myslím, štábu teď na to, že jsem skončil, byla jednoznačná, takže jsme si to všichni užili. Doufám, že to budou všichni vážně, co říkám.